Dear friends, I am extremely honored and privileged to welcome today's speaker, who is Walt Heyer, with his wife Casey. Takže, drazí přátelé, je pro mě ohromnou ctí, že dneska můžu tady mezi námi přivítat Walta Heyera a jeho manželku Casey. Jeho přednáška bude v jeho rodném jazyce a překládat to bude do našeho rodného jazyka Vítek šťastný. His lecture will be in English and I will have the privilege of translating Walt's speech. Thank you. Good morning. Dobré ráno. It's a pleasure to be here, and pleasure to be back with Vítek after 3 years. Je příjemné, že tady můžu být zase zpátky po 3 letech. So today we're going to give testimony to the power of Jesus. A dneska budu mluvit o tom, jak jsem prožil moc Ježíše Krista. What's important for us this morning to know a je důležité, chtěl bych, aby jsme si všichni připomněli, is that transgenderism is anti-God. Že transgenderismus jde proti Bohu. The gender clinics cannot change anyone's gender. Genderové kliniky, operace nedokážou změnit pohlaví člověka. They can only destroy God's design of man and woman. Dokážou akorát rozbít ten boží plán pro muže a ženu. The gender clinics can only stop the proper function of a man and proper function of a woman. Genderové kliniky, operace dokážou jenom vlastně zastavit tu přirozenou funkci muže a ženy. So we need to understand men and women were designed to complement one another. Potřebujeme si připomenout, že muži a ženy jsou stvořeni tak, aby se navzájem doplňovali, so that they can come together in marriage and produce more people for Jesus. Aby mohli plodit děti a boží plány, aby bylo hodně lidí. The gender surgery prevents more people from being born in marriage. A operace transgenderová tomu brání, aby se lidi mohli vzít a mít děti. Because after the operation, a man cannot produce sperm and a woman cannot give birth to baby. Protože po té operaci muž už nemůže produkovat spermie, žena nemá vajíčka, nemůže mít děti. So my testimony is about the fact that they are telling a lie about what this surgery does. Takže ten můj příběh a moje svědectví je o tom, že je tu rozšířená lež, co se týká té operace, co vlastně ta operace udělá. And what I've learned not just from my story, but from working with thousands of people around the world. A já už jsem pracoval s tisíci lidmi, nebo s tisícovkami lidí po celém světě a mám i vlastní osobní zkušenost. That every person who has a desire to change their identity, že každý člověk, který má touhu změnit svoji identitu, has had something happen to them that caused them to not like who they are. Prožil ve svém životě něco, co způsobilo, že ti lidé nechtějí být tím, kým jsou. So for me, it was in 1944. U mě to začalo v roce 1944. I'm a young person at 82 years old. Jsem vlastně 82. Teď je mi 82, teď jsem 82letý mladík. A young, handsome 82. Krásný 82letý mladík. So what happened to me was my mother did not like me. V mém případě to bylo tak, že maminka mě neměla moc ráda. And used to hit me as a very young boy. A už jako hodně malý kluk jsem dostával na zadek. My grandmother made a purple dress for me and put me in the purple dress
and told me how cute I was as a girl. Babička mi udělala červené dívčí šaty, oblékala mě do toho a říkala mi, jak v tom krásně vypadám. Then my dad, because of the purple dress, he spanked me a lot trying to make me a man. Babička to dělala potají a když se to dozvěděl táta, tak zareagoval tak, že to chtěl ze mě prostě vymlátit, takže jsem dostával ještě víc na zadek. Then my dad's adopted brother sexually molested me. A adoptivní bratr mého táty, takže strýček, mě začal sexuálně obtěžovat. So when we have these early childhood experiences that are bad, A pokud dítě zažije v raném dětství takovéhle špatné zážitky, we become very depressed and we hurt so deeply. tak dítě se velmi trápí a hluboce uvnitř sebe má bolest. We want to do something so that it goes away. We want to cover it up. A člověk chce něco udělat, aby se toho zbavil, nějakým způsobem to zakryl. And so whether we go into using drugs or whatever it is, we try to find some way to mask the pain. Může to být braní drog nebo různé další věci. Člověk se snaží tu bolest zakrýt, zamaskovat. And so when I work with people today around the world, we have something we want to learn about their ACEs. A teď, když pracuji s lidmi, v poslední době se zaměřujeme na to, čemu říkáme ACEs, je to zkrátka ACE, Adverse Childhood Experience, Yes. znamená negativní zkušenost dětství. So we found that there are basically three things that cause people to want to identify as transgender. A zjišťujeme, že jsou v podstatě tři věci, které způsobují, že lidé se identifikují jako transgender. One is the social impact of their friends doing it. Jeden je sociální tlak jejich vrstevníků, kteří to dělají. They think it's popular, so they do it. That's social contagion. Říkáme tomu sociální nákaza. Prostě je to populární, tak do toho jdeme. The second one is the internet, TikTok, anime, and other things on the internet. Druhý vliv je internet, TikTok, anime a další věci, které mladí lidé najdou na internetu. The internet is got very evil, even pornography things they should not be seeing. Na internetu je spoustu věcí, i pornografie, věci, které by děti neměly vidět. So like in my own life, when someone comes to me for help, I try to find out what happened to them. A tak jako to bylo se mnou, tak vždycky se snažím toho člověka vést k tomu a najít, co prožili, co se jim stalo. So what we find is they're one of these 10 things. You want to read them. A obvykle je to jedna z těchto 10 věcí, přečtu. Byli svědky domácího násilí proti mamince. Byli psychicky zneužívané v dětství. Děti byly emocionálně zanedbané. Rodiče se odstěhovali od sebe nebo se rozvedli. Dítě bylo sexuálně zneužité. Někdo z rodiny šel do vězení. Někdo z rodiny měl deprese, nebo byl psychicky nemocný, nebo měl sebevražedné sklony. Emocionální zneužívání dětí. Psychické zanedbávání dětí. Nebo někdo z rodiny byl závislý na alkoholu nebo na drogách. So if we want to help people, we need to identify, is it a social contagion? A pokud chceme někomu pomoct, potřebujeme zjistit, jestli to je vlivem té sociální nákazy, Was it an internet indoctrination or addiction? Nebo nějaká závislost na internetu, nebo indoktrinace nějakými názory z internetu. Or is it one of the ACEs? A nebo to může být jeden z těchto případů těch traumat. So in my life, I had child emotional abuse. Já jsem prožil to emocionální zneužívání. I had child sexual abuse.
prožil jsem sexuální zneužívání. I had emotional neglect. Prožil jsem to emocionální zanedbávání nebo citové zanedbávání. And I had child physical abuse. Měl jsem i to bytí, to znamená fyzické zneužívání, násilí. So I needed, as a boy, to be healed from those things. Takže jako chlapec jsem potřeboval být uzdravený z těchto věcí. But people don't look at the early childhood as having an effect on their later life impact. Ale dneska lidé nebo ti specialisté často vůbec neberou v potaz to, co se stalo dětem v raném dětství, když přistupují k těmhle případům. So people often will look at my story and just say, well, you know, you're just one person. A lidé někdy řeknou, prostě jo, tak ty jsi výjimka, ty jsi jenom jedinej. And you don't speak for all the other people. Nemůžeš mluvit za všechny ostatní. But just 2 or 3 days ago, we met Daniel Black from Prague. Ale třeba před 3 dny jsme potkali mladého muže, který se jmenuje Daniel Black, je z Prahy. And we did a video, Daniel Black and I did a video. A společně jsme natočili videorozhovor. And what's interesting about Daniel Black, his story is very much like my story. A zajímavé je, že příběh Daniela Blacka je velice podobný mému příběhu. The only difference is he's in Prague, I was in the United States, and it's 60 years difference. Jediný rozdíl tam je, že on byl v Praze, já jsem byl ve Spojených státech a časový rozmezí 60 let. But Daniel Black's story is a perfect example. Ale příběh Daniela Blacka je perfektní případ, that hormones and surgery cause harm. Že hormony a operace způsobují škody. He will explain in his story how difficult his life was, but now he misses being a man. Sami si to můžete najít jeho příběh, co prožil on, ale teď je mu líto, že už vlastně není muž tělesně. See, his dad rejected him the way my mom rejected me. Jeho odmítl tatínek, podobně jako mě odmítala maminka. And he had many other things that happened in his childhood that never got healing. A stálo se v jeho dětství ještě řada dalších věcí, které nebyly uzdravené. I thought most interesting about Daniel Black from Prague was we totally agree 100% with each other. A zajímavé bylo, že když jsme se setkali, tak jsme si 100% shodli. Daniel Black says nobody needs hormones and surgery. They should eliminate it. Daniel Black říká, nikdo nepotřebuje hormony a operace. Mělo by se to přestat dělat. He's only 23. Je mu jenom 23 let. So, he also says that it does not help the early childhood issues that you have. A taky říká, že vám to nepomůže s těmi problémy, s těmi negativními zkušenostmi z dětství. Unfortunately, we're learning this seems like very late in helping people. A většinou se to dozvídáme pozdě, když pomáháme lidem. People all over the world are still struggling to understand that we need to focus on the ACEs, the social contagion, and the internet that are causing this. A všude po světě je to stejné a jenom pomalu si lidé uvědomují, že je potřeba se soustředit na ty sociální faktory, na vliv internetu a na ty negativní traumatické zážitky v dětství. God designs man and woman with perfection. Bůh zamýšlí pro muže a ženy dokonalost. The gender clinics are destroying God's design. Nebo spíš ten jeho plán je dokonalý, je perfektní a genderové kliniky, operace jdou proti tomuhle plánu. Now, some countries are stopping this for children. Některé země už přestávají povolovat operativní zásahy pro nezletilé, pro děti. The UK is slowing down this procedure. Spojené království už to zpomaluje. Finland, I believe, stopped. Finland, Norway,
France, Finland, Norway, France, Finsko, and Norsko, Sweden have stopped. Francie, Švédsko pravděpodobně přestali vlastně u nezletilých provádět operace. So we should be listening to the other countries and saying they were ones who kind of pioneered this. They started it, now they're stopping it. Takže měli bychom to dobře sledovat, protože ty země, které to kdysi prosazovaly a byly na špici, tak dneska od toho odstupují. So Walt Heyer, Daniel Black, and these countries are not wrong. Takže Walt Heyer, Daniel Black a i tyhle ty země se nemýlí. There are literally thousands of people who regret going through this. Protože jsou doslova tisíce lidí, kteří litují toho, že prošli nějakou změnou pohlaví. There is a Reddit site, r/dtrans, that has 48,500 people who are detransitioners and regretters. Vznikla teď například stránka na sociální síti Reddit, která má 48,5 tisíce členů. A jsou to lidé, kteří litují té tranzice. And I have thousands of people who have reached out to me writing about their regret. A mě už napsali tisíce lidí, které litují toho, že podstoupili změnu pohlaví. So think about this for a moment. This is very critical for us to think. Takže teď se soustřeďte, řeknu vám jednu hodně důležitou věc. If hormones and surgery were proper and effective, kdyby hormony a operace byly vhodné a efektivní, there would be no Walt Heyer, no Daniel Black, and no country stopping this. Nebyl by tu Daniel Black, nebyl by tu Walt Heyer a země by od toho neodstupovaly. Some people are happy for a short period of time, maybe 2, 3, 4, 5 years. Někteří lidé jsou opravdu spokojení po té operaci 2, 3, 5 let. But I have people writing me about regret 15, 20, 25, 30, even 40 years afterward. Ale mě píšou lidé třeba 15, 20, 30 let nebo i 40 let po operaci, že toho litují. Many of them saying it took a long time for them to have the courage to admit their regret. Mnoho z nich píše, že jim to trvalo dlouho, než našli odvahu přiznat to, že litují. So we need to understand that there really are not any transgenders. Je důležité si uvědomit, že nejsou transgenderoví lidé. Nobody really transitions. Nikdo ve skutečnosti pohlaví nezmění. And their issues are not about gender. A ty problémy nejsou o genderu. The issues are about social environment. Ten problém je v sociálním prostředí, internetu and childhood pain. A bolestech z dětství. Once we understand this, we can become effective like I have been in actually helping people. A když tomuhle porozumíme, pak dokážeme být účinně lidem pomáhat. I have been effective in using these examples of helping people who have been one person struggled from the time he was 13 to 73. Obrátil se na mě třeba člověk, který se trápil od té doby, když mu bylo 30 až do 73 let věku. So he had been struggling for all these years over 60, almost, yeah. Přes 40 let se ten člověk trápil. I helped that person. I am not a therapist. Já nejsem terapeut, ale pomohl jsem tomu člověku. But I pointed out these things to him in email back and forth. I helped him in 5 days. Ale přesto jsme si psali e-maily o těchto věcech, o tom, co on prožil, a během 5 dnů jsem byl schopný mu pomoct. And he was helped from his gender confusion that he no longer had in 5 days. A vlastně během 5 dnů se zbavil toho genderového zmatku. Vlastně o to přešlo. I got a message from a 13-year-old girl today that I helped when she was only 10 years old.
Je jedna dívka, ta se na ně obrátila, když jí bylo 10 let a teďko je jí 12 let. Because she came at 10 years old in contact with a 15-year-old boy who was trying to become a woman. Že tehdy ona přišla do nové školy a seznámila se tam s 15letým klukem, který se chtěl stát dívkou. She became very confused and very depressed. Byla z toho zmatená, prožívala deprese. And so her mother wrote me a note, and I started working with the mother, and the child took the child out of school. Takže její maminka mi napsala, já jsem začal komunikovat, pracovat jak s tou dívkou, tak s maminkou. Maminka jí stáhla z té školy. Today she is an absolutely gorgeous young girl. Teď je z ní krásná mladá holka. Who plays in a band. Hraje v kapele. She's an excellent student. Skvělá studentka. And she is a wonderful writer. A krásně píše. So the importance is actually something we should really take in our heart about knowing these people are not trying to be defiant. Takže je důležité, aby jsme si uvědomili, že ti lidé, these people, transgenders, are not trying to be defiant. They've been harmed. Se většinou nesnaží být nějak agresivní nebo nedělají to schválně. Prostě bylo jim ublíženo. We need to have a heart of compassion, but we also need to have knowledge of how to help them. Potřebujeme mít soucitné srdce, ale taky musíme tomu rozumět a vědět, jak jim pomoct. And it's also important to know that we cannot help anyone. Je důležité taky si uvědomit, že nemůžete pomoct někomu, who does not reach out and ask for help. Kdo za vámi nepřijde a nepožádá o tu pomoc. We can only put out information like we are today to wake people up. Můžeme jenom nabídnout informace, aby lidé se tak nějak probudili. Because you see, in my own life, I struggled from the time I was 4 years old. Takže když se podíváte na můj život, vidíte, že jsem zápasil od té doby, co mi byly 4. By the time I was 6 or 7 or 8 years old, I thought I was born in the wrong body. Když mi bylo 6 nebo 7, tak jsem si myslel, že jsem se narodil do špatného těla. I was very confused. Byl jsem hodně zmatený. And so by the time I was 13, I started to identify privately as a girl. A když mi bylo 13, tak jsem se v soukromí začal identifikovat jako holka. So I thought something was wrong with me as a boy. Myslel jsem si, že je se mnou něco špatně, že nejsem normální kluk. Not realizing that being abused as a child was what was wrong with me. A vůbec jsem si neuvědomoval, že to, co bylo špatně, bylo to, že jsem byl zneužívaný jako dítě. So it wasn't that there was something wrong with me, it was really wrong what happened to me. Takže to, co bylo špatně, nešlo ze mě, ale špatně bylo to, co se mi stalo. But I didn't even learn this for another 30 years. Ale vůbec mě to ani nenapadlo ještě dalších 30 let potom. I learned this after I had gone through the surgery 40 years ago in 1983. Až když jsem podstoupil operaci v roce 1983, před 40 lety, and started going to the university to study psychology and drug addictions. A žil jsem vlastně jako v ženské podobě a začal jsem chodit na univerzitu, abych studoval, jak pomáhat drogově a alkoholikům, drogově závislým alkoholikům. So in the 2-year study program at university, a tam byl 2letý kurz na univerzitě, I realized that nobody is transgender, that they've been harmed. Tak tam jsem si začal uvědomovat, že lidé nejsou transgender, že jim to ubližuje. And I began to learn words like comorbidity. Zjistil jsem, že existují slova jako komorbidity, to znamená přidružené poruchy a choroby psychické. Dissociative disorder. Disociativní porucha, rozdvojení osobnosti. Schizofrenie. Bipolar disorder. Bipolární porucha. Obsessive compulsive disorder. Obsesivně kompulzivní porucha. Body dysmorphia. Tělesná dysmorfie. All of these things, none of them are gender dysphoria. Všechny tyhle věci existují, ale genderová dysforie mezi ně nepatří. You see, the issues that people are struggling with have nothing to do with gender. Takže
ty věci, se kterými lidé zápasí, nemají primárně něco společného s pohlavím. I did not learn that until I was 51 or 52 years old. Ale tohle mi došlo, až když mi bylo 51, 52 let. But that's when I went and my life began to change. And I began to go to Jesus for help. A tehdy se můj život začal měnit a obracel jsem se k Ježíši pro pomoc. So I've been trying to numb all my pain with alcohol and drugs. Všechnu tu bolest, kterou jsem prožíval, jsem se snažil otupit alkoholem a drogami. So once I learned the truth, I went into recovery for alcohol and drugs. Ale když jsem začal chápat pravdu, tak jsem nastoupil na léčení, protialkoholní, protidrogové léčení. And I started to connect with my church. Začal jsem víc navazovat styky s mojí církví. And I wanted to get to know Jesus. A chtěl jsem poznat Ježíše. So in my recovery AA program, chodil jsem na anonymní alkoholiky, podstoupil jsem ten jejich program. I worked with a Christian psychologist. A pracoval jsem s jedním křesťanským psychologem. Where we sat down one day for almost 3 hours. A jednoho dne jsme seděli spolu, trvalo to skoro 3 hodiny. And started to go over each thing that happened to me, the physical abuse, the sexual abuse, the emotional abuse, all those things in one afternoon. A během toho odpoledne jsme procházeli všechny ty záležitosti v mém životě, ten emocionální zneužití, fyzické zneužití, jedna věc po druhé. I had been writing these things down on this paper, everything that had happened that was still painful, and I was taking them to Jesus. Měl jsem všechny ty věci napsané na papíru, všechno, co mě bolelo, předal jsem to Ježíši. So after we were done talking about these things and praying with the psychologist that day, a když jsme to všechno probrali, modlili jsme se za to s tím psychologem, we went outside and he took the paper and he took a match and he lit the paper that I'd written all that stuff on and let the match burn it up and let it take it away. Tak jsme šli na parkoviště, on vzal zapalováč a ty papíry jsme tam zapálili, nechali jsme to všechno odejít. And then he pats me on the shoulder, he says, "Come, we need to pray now." A pak mě poplácal po rameni a řekl, pojď, ještě se musíme modlit. I was not so sure I wanted to go pray with him because he was somebody who liked to pray for a very long time. A mně se teda fakt moc nechtělo, protože to byl člověk, který se obvykle modlil opravdu dlouho. I wanted to only pray for a short time. Já jsem chtěl jen rychlou modlitbu. But I went and we began to pray. Tak jsem šel a začali jsme se modlit. And he was sitting across from me and I was here and he began to pray. Seděl naproti mě, a on se začal modlit, já jsem tam seděl. I could hear him praying and he kept praying. Slyšel jsem, jak se modlí a pořád a nepřestával. And he kept praying. Pořád se modlil. And he kept on praying. A ještě se modlil. Oh, and he was still praying. A stále se modlil. I was only hearing him. I wasn't hearing anything but him. I was wondering, how long is he going to pray? Jsem si říkal, jak dlouho se ještě ten chlap bude modlit. I still have my head down, and then all of a sudden I did not hear him anymore. Měl jsem skloněnou hlavu a najednou jsem ho přestal vnímat. And an image of the Lord Jesus Christ appeared to me in that prayer, and I looked up and there was the Lord coming down. A v té modlitbě najednou jsem měl takové vidění, jako že Pán Ježíš přichází ke mně a sestupuje ke mně. And I saw the Lord looking at this little baby in front of me. A Pán se díval na malé miminko, které leželo přede mnou. The Lord had his arms stretched out, reaching for the baby. A Pán natáhl ruce a sehnul se pro to miminko. I could see that the Lord had come for me because that baby was me. A uvědomil jsem si, že on přišel pro mě, protože to dítě jsem byl já. He picked up that baby and held him in his arms, and he turned to me in that prayer that I did not want to have, and he said, "You are now safe with me forever." A vzal to dítě do náruče a během té modlitby, kterou já jsem vůbec nechtěl, tak mi řekl, teď seš u mě a seš navždycky v bezpečí. In that moment, I was redeemed and restored to the Lord Jesus Christ, so that I could come and tell you my testimony this morning. A v ten moment jsem byl vykoupený a obnovený pro Pána Ježíše a proto dnes můžu
přijít sem a sdílet s vámi svůj příběh. So from that moment forward, I have been reaching out to places in Hong Kong, Santiago, Chile, Spain, Canada, New Zealand, Australia, even Russia. All over the world, reaching out to people. We reach about 180 countries around the world. We reach from 100 to 200 million people each year with our message about the redemption of Jesus Christ. A od té doby cestuji po celém světě, slyšeli jsme všechny ty země. Jenom minulý týden byl Walt na Novém Zélandě, předtím byl ve Španělsku, tenhle týden je tady, že cestuje se svojí ženou po celém světě a tu jejich službu ovlivňují miliony lidí přes internet i osobně. Maybe with films that we've done that reach 16 million people. Možná natáčí taky spoustu videí, krátkých filmů, které vidělo okolo 16 milionů lidí. Only sometimes reaching 20 people in a small room. A někdy je to takhle 20 lidí v malé místnosti jako tady. Every time that we go somewhere, it is so important for us to be doing what we're doing to reach every single person we can and help them understand the Lord is ready for redemption and restoration if we can help them. A je mi jedno, kolik lidí mě slyší, jestli to je velký skupina nebo malá, a snažím se všem ukázat, že Pán nám může pomoct a že i my můžeme lidem pomoct, pokud jsou na to připravení a pokud víme, jak. So now I think it's time to begin to answer questions. Teď myslím, že by bylo dobré, kdybychom měli možnost položit otázky, takže máme tady papírky a pokud chcete, můžete napsat svoji otázku a zase vybereme a Walt vám odpoví na vaše dotazy. Just make the questions very easy. Prosím, aby ty otázky byly jednoduché. I went too far a couple of times. Too much words. That's okay. That's okay. You did good. Yeah. Yes. Do I? Oh, yes. You want to talk about books? Yes. Walt taky, kromě toho, že mluví s lidmi, já můžu vám říct, že pořád komunikuje. Každý den má e-maily, každý den ráno brzo vstává, píše se s lidmi, obrací se na ně opravdu a kromě toho taky píše knihy. A jeho žena mu v tom hodně i vydatně pomáhá. Jednu knihu máme v češtině, kterou jsme přeložili. May I speak about it? Yeah. Yes. Trans Life Survivors, takže lidé, kteří jakoby přežili trans život do češtiny, je to přeložené Odvrácená tvář transgenderů. A ta kniha je pozoruhodná tím, že obsahuje okolo 30 příběhů, konkrétních příběhů a jsou tam citované e-maily lidí, kteří se obracejí na Walta. Přímo jejich vlastní slova. Takže jsou to autentické příběhy a druhá část knihy se zabývá se dalšími jako informacemi obecnějšími i o některých výzkumech, takže to je skvělá kniha, doporučuji. Je i výborná, pokud třeba znáte někoho, kdo o tomhle přemýšlí, nebo někoho mladého, tak je to takové čtivé, řekl bych, druhý stupeň základní školy, už je schopný člověk si to přečíst. And we need to be getting these published in the Czech Republic to help people. They need to be in the Czech language like that one. Rádi bychom ještě v Česku publikovali další knihy. Tady ta je pozoruhodná Paper Genders, papírová pohlaví. Tam je shrnutý celý vývoj téhle oblasti, tohodle transgenderového, jak to nazvat, problematiky. Tam jsou jména jako John Money, Harry Benjamin, lidé, kteří ten obor etablovali. Walt se s nima osobně, prakticky se všema setkal. Ten člověk, the person who did your surgery was... Dr. Stanley Biber, he did over 5,000 surgeries. Ten doktor, který udělal Waltovu operaci, byl Stanley Biber, udělal jich 5,000 a byl to autor standardů péče o transgenderové lidi, které do dneška platí, byly jako revidovány, ale byl to vlastně ten člověk. Takže Walt je v tom taková studnice informací, takže tahle kniha obsahuje historii. Bylo by skvělé to mít v Česku, protože lidi to neví.
Jak vlastně k tomu došlo? Tady ta kniha se zaměřuje na sebevraždy. The suicide rate gets higher, actually, right after the surgery. This is about suicide. 19 times higher. Protože jsou výzkumy, Swedish study. Jedna švédská studie ukázala, že dokonce sebevražednost je 19krát vyšší u lidí, kteří podstoupí tu operaci. Že někdy slyšíme, že pokud svoje dítě nebudete podporovat v tom, tak říká se, chcete mít radši mrtvé dítě nebo transgenderové dítě, ale to je manipulace, není to pravda, že v této knize je zaměřená na pokusy o sebevraždu. Tady ta kniha Transgender's Faith je o tom, jak Walt uvěřil, jeho život. Tam je spousta dalších a dalších detailů, které jsou. Je to na dlouhé povídání, takže tohle všecko je možné koupit na internetu. A jak říkám, tady tu jednu zatím máme v češtině. Rádi bychom vydali i další postupně. Tak a už tu máme nějaké otázky. Did you tell him you translated that one? Jo. No. Já jsem tuhle knížku překládal v covidu, kdy byl čas. During COVID. Yeah. se tolik neučilo ve škole. Tak, sledujeme velký zápas v USA mezi republikány a demokraty. Zdá se, že republikáni více vzdrují transgender ideologii, ale je řešení na prezident jako Trump. We see a big struggle in USA between Republicans and Democrats. Mm-hmm. It seems like Republicans are more resilient to transgender ideology, but is it a solution to have politician or president like Trump? Is it the real answer to that? Yes, it is. It would be a great solution to resolving the problem to have someone like Trump with his belief system. Myslím, že by to pomohlo opravdu mít ve vedení státu někoho jako Trump s jeho systémem víry, s jeho názory. See, if as an example, if I were president of the United States, takže například, kdybych já se stal prezidentem Spojených států, I could stop all of the surgeries by law. Mohl bych všechny operace zastavit vydáním zákona. And so we now have 21 states in the United States that are stopping it for children. V současné době 21 amerických států přestalo provádět operace na dětech. And I believe it was only 2 years ago there were only 4 states, so in a short time we've gone from 4 that stopped to 21 that have stopped. Ještě před 2 lety to byly pouze 4 státy, které neprováděly operace na dětech, takže jsme za tu dobu se to hodně zvedlo o 4, které nedělali do 21 teďko, takže ten trend So I've been testifying in capitals around the country in protecting children. Biden makes it difficult. Že mě často zvou, abych různě mluvil na politických setkáních i u soudů k té věci a na ochranu dětí. Biden to komplikuje. One place where I was testifying, I was looking out the window where I was going to testify in Kentucky. The building was filled with opposition, hundreds of people outside. Takže stane se, že jsem v nějaké budově, mluvíme tam a venku jsou stovky protestujících. One of the more interesting things is inside the building when I was finished testifying. A když jsem skončil to svoje svědectví, tak uvnitř té budovy the people who opposed me in the Capitol building, in the rotunda, the big building, the people who were there opposing, chanting, tak ti lidé, kteří prostě skandovali a byli proti mně, the leader of the group was dressed like Satan. Tak šéf té skupiny byl převlečený za satana. So I think we could see from their own imagery, they know who they are. Takže z jejich vlastních oblečení můžeme vidět, kdo oni vlastně jsou. They want to take down the church. Chtějí poškodit církev. They want to destroy male and female. Chtějí zničit mužství a ženství. They want to destroy the nuclear family. Chtějí zničit
tu nukleární rodinu. And they want to destroy how society sees man and woman. A chtějí zničit to, jak společnost vnímá muže a ženy. These people hate God and hate the church. Tihle lidé nenávidí Boha, nenávidí církev. We are the last wall of defense in the church against them. A my jsme ta poslední linie obrany v církvi proti nim. So we hope in the next election we have somebody like Trump. Takže doufáme, že v příštích volbách budeme mít někoho podobného jako Trump. Even though they're trying to put Trump in jail so that he can't run for president. I když dneska jsou snahy nechat Trumpa zavřít, aby nemohl kandidovat. This is in English. How can we get through the ideological wall that has been built in minds of young people? The brainwashing has been so powerful that it's difficult to have a rational discussion with them. Thank you. To přeložím. Jak můžeme překonat tu ideologickou hradbu, která byla postavená v myslích mladých lidí? To vymývání mozků je tak silné, že je těžké mít s nima racionální diskuzi. Děkuji. How do we do that? We do it by partnering with people like Daniel Black in countries like this, and videos and books, getting more books out, getting more people educated. Pro mě je to o tom, že píšu knihy, setkávám se s lidmi, jako byl třeba Daniel Black, mluvím s nimi a šířím tu osvětu, říkám ty fakta. And lawmakers who are willing to stand up and change laws. A taky je důležité, aby jsme měli dobré zákonodárce, kteří se nebudou bát a budou ochotní měnit zákony. And we can talk about the journalist who came, who's writing. I was able to meet with a journalist who is going to write an article, I think, that will go out. Many people will see. Udělali jsme také rozhovor s novinářem Danielem Kaiserem z Echo 24, takže během příštího týdne vyjde i velký rozhovor s Waltem. And maybe what can somebody normal person do when you talk with your friends, and what can they do? I think they can continue to talk about the fact that we know that you cannot biologically change someone, so we need to know that first, because people think, oh, they can change. They can't. Pokud já říkám, co může udělat jakoby obyčejný člověk, když víte, že ve vašem okolí se to děje. A Walt říká, důležité je těm lidem říkat, že ve skutečnosti nemůžete biologicky někoho změnit a předělat na opačné pohlaví, že to se nedá. Sometimes I have tried to wake up people when they tell me a man will be sitting there saying he wants to be a woman. Někdy se snažím lidi tak trochu jako šokovat, a když se mnou sedí muž a říká mi, chci se stát ženou, I will ask him, why do you want to become your mother? Tak říkám, proč se chceš stát tvou matkou? And he goes, oh, you know, it's shocking to think. Or a girl, why do you want to become your dad? Pro mě je to šokující představa, nebo dívce řeknu, proč se chceš stát svým tátou? These are questions they can't answer. And we need to show them those, that part of the process. To jsou otázky, na které se nedá odpovědět, neumí, a já je takhle před lidi kladu, Yes. když jim pomáhám. How do you begin a controversy if someone is convinced they are born in the wrong body? Takže how do you begin conversation? Yeah. Jak začnete mluvit s člověkem, který k vám přijde a říká, že je přesvědčený, že se narodil do špatného těla? Yeah, I always ask them, what happened that caused you to not like who you are? Vždycky se ptám na jednu otázku. Co se stalo, že nechceš být tím, kým chceš? And why do you think cutting off body parts and taking hormones is going to be better for you? A proč si myslíš, že když ti z těla uříznou nějaké orgány a začneš brát hormony, proč si myslíš, že se ti zlepší život? And most of the time they don't have good answers. Většinou ti lidé nemají dobrou odpověď. And they start to think, oh, maybe not. Začnou přemýšlet a říkají si, možná, že to není dobrý nápad. Because we have people that write us saying, after hearing you,
I am not going to do this. A hodně lidí mi potom napíše, potom, co jsme si povídali, tak píšou, já jsem si to rozmyslel, nepůjdu do toho. The next question. How do you deal with opposition, such as hate mail, slander and targeting by transgender activists? Jak se vyrovnáváš s opozicí, s nějakými nenávistnými e-maily, s pomluvami a s útoky transgenderových aktivistů? I pay absolutely no attention to them at all. Mě to vlastně vůbec nezajímá. I, Yeah, you can say about the email, hurry up and die. oh, yes. Yeah. I had one person who wrote me very vulgar language, and he said, "Hurry up and die, old man, I am tired of you." Jeden člověk mi napsal velice ošklivý vulgární dopis a napsal tam na závěr, tak už si dětku pospěš a umři, protože já už tě nemůžu vystát. I wrote him back and said, "Be patient. I'm 82. It won't be long." Já jsem mu odepsal, vydrž, buď trpělivý, už je mi 82, nebude to dlouho trvat. Yeah. Walt má obrovský smysl pro humor a to je skvělá věc. Tak, máte děti? Have you got children? Yes, 2. Ano, 2 děti. Son and daughter. Son and daughter. Yeah. Syna a dceru, kolem 60 let jim je. Jak zvládnout tranzici, když člověk není celý? Detranzici. Okay. How to go through detransitions when your body is not complete anymore? Well, you have to remember that you never changed your gender. Musíte si uvědomit, že jste nikdy nezměnili ve skutečnosti svoje pohlaví. So the word detransition is sort of not all that accurate. Takže slovo detranzice není tak úplně přesné. It's just a way to talk about the fact I'm not living identifying as a female anymore. Ale je to popis toho, že už nežiju život, už se neidentifikuju jako opačné pohlaví. And I always like to point out that the surgery that they do for men was originally designed for cancer patients. A operace, která se používá částečně pro muže, byla původně vyvinutá na léčbu rakoviny varlat. So there were men who had testicular cancers and this surgery saved their life. To byla operace, která zachraňovala životy mužům, kteří měli rakovinu varlat. It allowed them to live a life, even though they lost their genitalia, they could live their life. Takže mohli dál žít, i když přišli o své pohlavní orgány. And I think it's important to remember none of them ever said they changed their gender. A nikdo z nich nikdy potom neřekl, že změnili pohlaví. They would say the surgery saved my life. Oni by řekli, ta operace mi zachránila život. So it becomes kind of foolish and childish to say I changed my gender with surgery. Takže je to trošku takové bláznivé až dětinské říkat, že operace změnila moje pohlaví. Sometimes when I hear people talk about being transgender, někdy, když lidé mluví o tom, že jsou trans, it's almost like the language of a 5 or 6-year-old child. It's not adult language. Někdy mi to připadá, když mluví 5leté dítě, i když ani nemluví dospělý člověk. It's not intellectually correct. Není to intelektuálně v pořádku. Medically, you cannot change. Medicínsky nemůžete změnit pohlaví. Surgically, you cannot change. Operací nemůžete změnit pohlaví. Biologically, you cannot change. Biologicky se nemůžete změnit. So I ask why do we keep saying people are changing their genders? They're not. Tak si říkám, proč furt lidi mluví o tom, že změnili pohlaví? Nezměnili. We are very foolish to believe that any man could ever become a woman, or any woman could ever become a man. Very foolish. Je to opravdu z naší strany poměrně velmi bláznivé si myslet, že nějaká žena se někdy stala mužem a muž se stal ženou. Je to bláznoství. Only God makes man, makes woman. That's all. Jenom Bůh tvoří muže a ženu a to je všechno.
Next question. The conception, right? At the conception. Yeah. Because, yes, thank you, Yeah. my friend Vítek, waking me up. Because what we know as believers in God's design of man and woman is man carries the sperm, woman carries the egg. At marriage, they come together. At conception, when the sperm hits the egg, within 48 to 72 hours, man or woman is formed in the womb 9 months before you're born. You cannot change what the sperm and the egg has conceived. Protože o pohlaví člověka, jak asi všichni víme, se rozhoduje už při početí, když vajíčko a spermie se spojí, chromozomy XY, a o našem pohlaví je rozhodnuto 9 měsíců před narozením. Yes. Pracujete více s dětmi nebo dospělými? Do you work more often with children or with adults? I only work with the parents of children. I do not work with children. Pokud se na mě obrací děti, tak zásadně vždycky pracuji s jejich rodiči. Máte osobní zkušenost také s odborníky, kteří léčí genderovou dysforii biopsychosociálně? Do you have personal experience with experts and therapists who deal with gender dysphoria on psychological and social basis? Do I have? I don't. People who don't rush children to surgery, but look for the ACEs and there are people in the United States that don't rush people. Yes. Ano, jsou ve Spojených státech takoví odborníci, kteří nepodporují hned ty změny pohlaví a přistupují k tomu z širšího pohledu. Do you work with some of them or? Some of them, I'm writing a book about that right now, and I'm doing a video next month about that to try to help more and more people, because they're afraid to come out and say they do this, because they can lose their license. A bohužel ti odborníci se bojí o tom mluvit, protože jsou v ohrožení, že ztratí oprávnění pracovat, jo? Protože začíná být ilegální někomu nebo to takzvaně rozmlouvat, ale prosazuje se ta affirming, že to musíte podporovat. Takže a zrovna teď Walt píše knihu s některými specialisty, kteří právě to bude o těch ACEs, o těch Adverse Childhood Experience, o těch negativních zkušenostech. Yes. One thing I do want to point out that's interesting too about ACEs. All of the people, working with a lady who works with people in prison, and all of the people in prison also suffered from ACEs. Pracuji s jednou ženou, která se věnuje vězňům, a je zajímavé, že všichni vězňové také mají těch 10 okruhů problémů, těch traumat. So people who suffer ACEs don't always end up identifying as transgender. They may be somebody who commits crime. Takže nemusí se stát, že ti lidé, kteří prožijou tyhle věci, se dostanou k transgenderu. Může to být někdo, kdo páchá trestnou činnost. Becomes a drug addict. Stane se závislým na drogách. Or commits suicide. Může páchat sebevraždu. How is God and gender related? More specifically, how did coming to Christ resolve your gender dysphoria? Takže co má společného Bůh a pohlaví? Nebo ještě přesněji, jak přesně Kristus vyřešil tvoji genderovou dysforii? Yeah. See, it was never about gender dysphoria. We have to completely erase the idea that anything is about gender dysphoria. If we think it's about gender dysphoria, we are wrong. Takže, jak jsem říkal, vůbec to vlastně nebylo o genderové dysforii. Měli bychom přestat o tomhle přemýšlet, že když se na to zaměříme, tak jsme vlastně mimo realitu. They used gender dysphoria in the DSM in 2013. V roce 2013 totiž se změnila terminologie. V mezinárodní klasifikaci nemocí se objevil ten termín genderová dysforie, to znamená jakoby nespokojenost, to opak euforie, prostě rozladěnost nad svým genderem. Not because it was an accurate diagnosis.
Ne proto, že by to byla přesnější diagnóza, The only reason they did it is so that they could quickly give you hormones and surgery. jediný důvod, proč to udělali, bylo, abyste mohli rychle dostat hormony a operaci. We need to change our thinking from gender dysphoria Takže potřebujeme změnit svoje uvažování a nezaměřovat se na termín genderová dysforie. So when you hear the word gender dysphoria, you go, no, not gender dysphoria. Takže když uslyšíte termín genderová dysforie, tak řeknete ne. It is generalized dysphoria. Je to prostě obecná nespokojenost, rozladěnost. It's much bigger. It's not specific to gender. Je to mnohem větší záležitost, netýká se to pouze pohlaví. Because if you focus on gender, you will lose every time. Protože pokud se zaměříte jenom na pohlaví, tak pokaždý to prohrajete. And how did coming to Christ resolve your gender? Well, when the Lord comes to you like he did and holds you and redeems and restores your life, everything is done. It's all cleared. Clean slate. He did it when I was a baby, from the time I was a baby, so everything was erased. Prostě když k vám přijde Pán, tak všechno se mění. Všechno se obnovuje, váš život dostává jiný smysl a vlastně kdyby to všechno bylo vymazané. But we need to hear why he came to me that day. Ale potřebujeme si uvědomit, proč ke mně přišel ten tehdy. It was because I admitted that I was wrong. Bylo to proto, že jsem připustil, že jsem se mýlil. And I asked him to come into my life. Požádal jsem ho, aby přišel do mého života. And I acknowledged I had been living in sin. A připustil jsem, že jsem žil v hříchu. The only time he's going to come to you is when you admit you're wrong. Ježíš k tobě přijde jenom tehdy, když připustíš, že jsi se mýlil, I'm living in sin, že žiju v hříchu and ask for redemption and restoration, he will come. a žádáš o vykoupení a obnovení, tak pak k tobě přijde. Thank you. Okay. Tak to byla poslední otázka. We're finished, huh? Máme skončeno. Možná ještě, jestli někdo máte otázku, ještě z pléna můžeme. Oh, it's too late. It's past 11. No more questions. Jo, můžeš. I was just kidding. I teach at primary school, and I can see that a lot of children lose the sense of life. That it is connected with suicide. They lose reason for living. They lose the why. I don't get it. Should I do this and that? And the general, maybe it's more general. It's not so focused on this topic, but I think it's so important for the society generally, not just because the problems are in life, and I'm the best example. I can't solve the problems, and I'm not able to do it. And how can I be the good example for them to solve the problems? She teaches at primary school, and the kids they don't have reason for living. Why should I do this? Why should I do that? Why am I even living? Those kids, 6, 7, 8 years old, go like this. They talk this way. Yeah, and act this way. Like Yeah. life has no reason, no meaning. You got to So- find out why they feel that way. There's something that's happened to cause a child to feel that way. Jo, otázka, ano. Jo, nepřeložil jsem do češtiny, že pracuju jako učitelka na prvním stupni a některé děti, jak kdyby neměly smysl života. Proč mám dělat tohle, proč mám dělat tamto. Prostě jsou úplně jako ztracené, vlastně nevědí, proč žijou a proč jsou tady. Takže co s tím dělat? Because that's a sign of deep depression. Walt říká, to je v podstatě známka deprese. Bylo by dobré zjistit, co se jim stalo, nebo proč to takhle mají. Yeah. So, in our country, a good child psychologist would spend time
with mother, dad, and the child and find out why that child feels that way. Bylo by dobré, aby dobrý psycholog strávil čas s tátou, s mámou, s dítětem a mluvili o tom, proč to dítě se takhle cítí. Mm-hmm. Okay. Thank you. Takže Thank you very děkujeme. much. Ještě budeme tady nějaký čas posedět, takže je možnost, pokud byste ještě chtěli s Voltem pohovořit, s jeho ženou, tak můžeme, pokud budete chtít pomoct, tak rád vám pomůžu s překladem. A děkuju, že jste přišli.